jedna kapička, jmenuje se Vodička. Táhne tu stovky let, vidí, jak se mění svět. Dřív bylo všude čisto, čistý vzduch i voda, teď je všechno jinak, což je velká škoda. Samá voda na počátku, kapička z kapky víčka, maličká. A když víčka s fekou splyne, vydají se další jiné vody. Ze všech stran a z kapky je oceán. Povím vám příběh krátičký o cestě vodní kapičky. V potůčku se prohání, když jí slunce zachveje, na páru se promění. Kam se potom poděje? Stoupá vzhůru do mraku, je to cesta zázraků. Až má mráček plné příško, zahromuje. Stačí! Kapička se změní v deštík, pláštěnku ti smáčí. Tenhle příběh nemá konec. Není za ním tečka. Ať vodiček máme vždycky dost, pro zdraví i pro radost.